Vítejte v týdnu vědy a techniky. Nejdříve se při poznávání tohoto světa vydáme za hledači skrytých stop. Poté se podíváme na létající mikroroboty, které budou pomáhat při požárech i povodních. A nakonec v Michaelově experimentu vysvětlíme tajemství meče krále Artuše. Z téměř nejasných stop látek obsažených v dechu pacientů vědci odhalí skrytou nemoc pomocí hmotnostní spektrometrie. Jsme jen trpaslíci, kteří stojí na ramenou obrů, prohlásil o středověkých učencích ve 12. století Bernard z Chartres. Chtěl tím říct, že veškeré poznání, kterého dosáhli, bylo možné jen díky usilovné práci předchozích generací. A to samé platí i o moderních vědcích. Všechny přístroje, léky a technologie, které nám dnes usnadňují život, se rodily dlouho a pomalu. Od objevů prvních přírodních zákonitostí k praktickému využití uběhly často desítky let. Kdyby se tito badatelé nechali na počátku odradit nechápavými pohledy svého okolí, náš dnešní svět by pravděpodobně vypadal úplně jinak. Tak například mnoho diagnostických metod v medicíně má svůj počátek v laboratořích fyziků. To je příběh X paprsků například, které Wilhelm Röntgen objevil někdy koncem 19. století. Na počátku všeho je to, čemu dnes říkáme základní výzkum. Vědce vede hlavně zvědavost a touha pochopit další a další záhady přírody. Mnoho badatelů v této fázi vlastně ani zcela netuší, co jejich práce přinese. Právě ze základního výzkumu vzešly zásadní poznatky například o radioaktivitě, struktuře atomů a molekul nebo o funkci genů. Poznatky a metody, které vzejdou z výzkumu základního, pak převezme výzkum aplikovaný. Ten je pro běžné smrtelníky už mnohem srozumitelnější. Řeší se tu totiž konkrétní problémy. Vyvíjejí se léky nebo vakcíny, konstruují stroje, navrhují řešení. To vše se ale neobejde bez kroku prvního a tím je právě základní výzkum. Pojďme si teď příběh vědeckého pokroku ukázat na jednom konkrétním příkladu. A nelekněte se záhadného názvu. Půjde o hmotnostní spektrometrii. To je analytická fyzikálně-chemická metoda, která se dnes běžně využívá v průmyslu, ve zdravotnictví, při studiu atmosféry nebo při bezpečnostních kontrolách na letištích. Je to metoda, která umí velmi přesně určit chemické složení látek a ve vzorcích odhalí i příměsi v nepatrném množství. Její historie sahá na počátek 20. století a v minulosti za ní získalo Nobelovu cenu celkem 5 vědců. V České republice je její historie nejvíc spjatá s Ústavem fyzikální chemie Jaroslava Hejrovského. První přístroj, hmotnostní spektrometr, v České republice byl v roce 1954 sestaven právě tady. Příběh hmotnostní spektrometrie u nás začíná v 50. letech a je spojen se jmény doktora Vladimíra Čermáka a doktora Vladimíra Hanuše. Ti dva byli žáci profesora Hejrovského a profesora Brdičky, oba výborní elektrochemici, ale jejich učitelé je měli k tomu, aby se zabývali něčím jiným, nějakou novou vznikající oblastí vědy. Hmotnostní spektrometrie vychází z poznání, že atomy různých prvků mají rozdílnou, ale přitom přesně danou hmotnost. Podle ní se pak určí, o jakou látku se jedná. Z elektricky neutrálních molekul, které obsahuje vzorek, se nejdříve připraví elektricky nabité jonty. To se děje například pomocí laseru nebo takzvaného elektroreje. Urychlené jonty pak letí v trubici, ve které je 100 milionkrát nižší tlak než v atmosféře. Vakuum je důležité proto, aby se jonty po cestě nesrazily s žádnými částicemi, které by změnily jejich dráhu. V magnetickém poli se dráha částic zakřiví podle jejich hmotnosti a do cíle k detektoru doletí pouze částice s určitou hmotností.
Síla magnetického pole se proto musí v průběhu měření měnit, aby se na detektoru postupně zachytily všechny ionty přítomné v původním vzorku. Metoda, kterou vědci dostatečně zdokonalí, má přinášet konkrétní výsledky. Pomocí hmotnostní spektrometrie tu vědci zjišťují látky obsažené ve stopovém množství ve vzduchu, třeba dechu. To je vlastně založeno na takové nové metodě, kterou jsme tady vyvinuli, která se jmenuje hmotnostní spektrometrie v proudové trubici s vybranými ionty a slouží to k měření stopových látek přítomných ve vzduchu nebo v lidském dechu. Když říkám stopových, tak myslím látky, které jsou přítomny v koncentraci 1 molekula na milion molekul vzduchu nebo 1 molekula na miliardu molekul vzduchu. Tato metoda představuje velký příslib hlavně pro lékařskou diagnostiku. Některé látky v lidském dechu totiž bývají příznakem nemocí. Například aceton se nachází v dechu cukrovkářů, amoniak signalizuje poruchu funkce ledvin, stopové množství kyanovodíku u dětí s cystickou fibrózou ukazuje na komplikaci v podobě bakteriální infekce. Různé indikátory je možné najít i u lidí s onemocněním zažívacího ústrojí nebo s rakovinou plic. Tým z Hejrovského ústavu spolupracuje s lékaři z nemocnice Na Homolce i ze Státního zdravotního ústavu. Začínali jsme v roce 1997, kdy jsme vlastně pracovali na velkém přístroji, který zabíral celou laboratoř a postupně jsme zkoumali právě reaktivitu různých iontů a procesy ztráty iontů difúzí, až se nám právě podařilo sformulovat tu matematiku a fyziku, takže jsme mohli navrhnout přístroj v menší velikosti. I tato složitá a rozměrná aparatura v další laboratoři využívá hmotnostní spektrometrii. Vědci tady studují takzvané klastry, shluky 2 a více molekul. Právě z nich se fyzikové dozvědí nejvíc o vlastnostech různých chemických látek. Mohou tady ale i napodobovat procesy, ke kterým dochází v prostředí přirozeně. Klastry zmrzlé vody se například v atmosféře podílejí na ničení ozónu. Ve výšce asi 30 kilometrů nad zemským povrchem se ve stratosféře vyskytuje ozon. Ten chrání Zemi před nebezpečnými ultrafialovými paprsky ze slunce. V 80. letech vědci spozorovali, že nad Antarktidou vzniká v této ozónové vrstvě obrovská díra. Časem se prokázalo, že za ničení ozónu mohou freony, které se od 30. let používaly k plnění kompresorů chladniček nebo jako hnací plyn ve sprejích. Teď si můžeme položit otázku, proč tedy, když ozonová díra souvisí se znečištěním ovzduší freony, proč vzniká nad Antarktidou, že jo? Protože freony se vyráběly v průmyslových oblastech Evropa, Severní Amerika, proč tedy není ozonová díra právě třeba nad Severní Amerikou? Ničení ozónu probíhá ve stovkách reakcí. Z nich mohou probíhat na krystalcích ledu. Ten se ale ve stratosféře vyskytuje velice málo. Stratosféra je totiž velmi suchá a voda do ledu kondenzuje jen v nejchladnějších oblastech u pólu. Tady vznikají polární stratosférické mraky. Na ledových krystalcích v nich dochází k reakcím, které vedou k rozpadu ozónu. A přesně to vědci napodobují i v laboratoři. My si vytvoříme prse velkých klastrů ledových nanočástiček o, řekněme, stovkách molekul vody a ty nám potom letí v téhle aparatuře ve vaku na takovouhle ledovou nanočástičku.